Paráda 3. Levá 3, pozor. A gumy zleva. Mám se dvojku nebo? Ne, jenom schoval. A teďka už můžeš dát dvojku. Levá 3 a pravá 4. Pravá 4. No, dobrý. Levá 4, pozor, utáhne. No, tady utáhne. Horizont full. Do levá 4, do levá 8 teda, levá 8. Pravá 2. A pravá 4. Levá 3, do levé 3. Tak, tak. Pravá 1. 50 a levá 9. Levá 9. Do pravé 3. 500 a kumy zprava. Dlouhá bacha klouže. Pravá 4. Jo, to vyšlo. Sakra. V pohodě auto? No, nevím, sakra. Sakra. No a plnej bazáč. Počkej, podíváme se, nebo myslíš, že to pojede? Značka, tak... ale tak... Vrátíme se, páni, nevím, že je tu. Páme. No prdele. To je jenom nárazník. Jedem. Sakra. To se to stalo, ne? No, jako no, tak to narazí. No jo, první závada. Ohnutý rameno. Ale to není nic, s čím bychom si neporadili. Ještě štěstí, že tady má Crafty hever, tak to pěkně rozepřeme heverem zpátky, ať můžeme pokračovat v krasojízdě. To děláš dobře, to je dobrý. Víc? Ještě? To se nehlo. Ani nehlo, ty vole, pořádně. Dobrý, dobrý. Pořádně, zarví. Teď trošku. Rozjeď se trošku. Ale... A minus. Dívka, Natálka a tady Bob jako spolujezdec. 115 BMW, černový levarvy. Tak jdeme na to. 5, 4, 3, 2, 1. Jo, pravá 3. A levá 3, pozor, klouže. Jeď, malé, už to ucapej. A 500. A gumy zleva. 4 utáhne. Tak a teď utáhne. Horizont půl. Mám zpomalit? Ne. Do levé 8. Teďka je levá 9. Sakra, mě to zmátlo úplně. Máme 3. Jdeme na to. BMW, Natálka. 5, 4, 3, 2, 1, 50 pravá 3. Do levé 3, bacha klouže. A gumy zprava. Teda gumy zleva, ale ty už tady nejsou. Levá 3, do pravé 4. Levá 3. A tady bych zpomalil, do pravé 4. Tak. A levá 4 utáhne. Napít. Tak, bokem. Horizont full. Levá 8. Pravá 2. Pravá 4. Teď pravá 4. Teda ta levá 3 do levé 3 utáhne, jo? Jak se řekni mi, kde to je? Co? Tady to bude už, jo? Za zatáčku, jo. Levá 3 do levé 3 utáhne. Toč! Dobrý. Pravá 1. A levá 9, velká. Do pravé 3. Levá 9. A gumy zprava, ty to zjebaný gumy. Levá 4 dlouhá, jak se vysokal z pulťa. No, zase budeš přidat, to neboj. No. A tady tvoje pravá 4, klouže. Je plnej, teď už plnej, tak. 200 a najedeš na beton. No, už pomalu. Dobrý, dobrý, dobrý. 300 a levá 6 od závodu. To levá? Jo, levá 6. Velká věc. A teďka kruháč. O, nevadí. Kruháč. A teď už plnej, a plnej, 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 plnej. Teďka velká rovinka, gumy, ale ty už tam nejsou, jo? 3 a plnej. Neboj se ho. A nadjeď si a pravá 8, no, tady už nadjeď si. Morava 10, jo, to je ta velká. A toč. To je ono. To je ono, toč. Kolej, to je ono. Levá dva. A gumy zprava. Jak se vyklíčí? Cíli, gumy zprava. A levá šikana. Tam na lidi. Levá šikana. Plnej. A škoda, že byla dvojka. Jo? Nevěděl. Nevadí. Tak, je to doma. Levá 9, dopravé 3.